Filmová adaptace románu Mechanický pomeranč zahájila v univerzitním kině Skala další z řad studentských projektů. Obzory predstavia 10 filmových večerov v kine Skala, ktoré budú delené do 5 dvojčiek podľa témy. Prvá téma bude autor a divák, druhá téma bude žáner, potom budeme mať produkciu. Skrátka, pomocou tých tém chceme divákom akoby priblížiť filmovú výrobu, filmovú teóriu aj filmovú prax. Je to projekt študentov Masarykovej univerzity, vznikol na Ústave filmu a audiovizuálnej kultúry. Projekt sme nazvali Obzory, pretože sme chceli akoby divákom otvoriť oči, keďže očami sa stále pozeráme na film. Chceme im poriadne otvoriť do široka a videli v tom filme aj to, čo možno dovtedy nevideli. Před samotnou projekcí se diváci mohli vyslechnout krátkou přednášku na téma, jak film ovlivňuje diváka. Možná už vidět, že tento film tematizuje manipulaci filmu, respektive manipulativní techniky filmu. Vlastně v této části filmu se dozvíte, že Kubrick věří, že film má přímý a okamžitý vliv na lidské vědomí. Po projekci filmu připravili pořadatelé pro diváky bohatý raut, na kterém nechyběly ani tematické speciality. Pomeranč a Moloko. Film se mi líbil a líbila se mi, jak na začátku jsem se dozvěděla vlastně něco i o filmové vědě. Tak protože to studuju, tak samozřejmě je budu i podporovat dál. Já už jsem ho viděla po několikáté a ten film se mně líbí, je šokující. Nechci ho vidět znova, potřebuji nějaký oddech od toho, ale líbí se mi, je to výborný kousek. Dalo by se říct, že přednáška, která předcházela filmu, byla zajímavá, nicméně bylo to přínosné, ale obešla bych se bez toho. Já, co jsem se zatím dívala, tak Casablanku bych ráda navštívila z těch filmů, co Obzory nabízejí, a rozhodně Matrix třeba vidět nemusím. Další film z tematické dvojice od autora k divákovi uvede kino Skala v rámci projektu Obzory už 1. března. A to konkrétně film Casablanca. Pro Muni TV Tomáš Klíma.